A já ti říkám jedno. Bejt zdroj je něco jako bejt superman, kámo. Není mezi tím velký rozdíl. A jestli si myslíš, že tak není, kámo. Protože neexistuje větší bláze než ty. V celém městě, kámo. Nejsi nejbohatší, nejsi na to. Ale kámo, jsi blázen. Prostě jsi odvážný, víš co, kaskadér. A jdeš do toho naplno. A kámo, prostě víš co, nesesepěš se ze života. Prostě jdeš dál, víš co. Máš strach, že jdou po tobě, kámo. Jsi, víš co, můžeš umřít, můžeš. Můžeš umřít, v klidu. Může tě, kámo, nikdo sestřelit. Můžu tě zavřít. Na 10 let můžou. Kámo, 10 let je hodně, víte to? To není měsíc, 3 roky, ani 6 let, to je 10 let. To je ranec. Zdeno! Zdeno! Ve tmě chodili pár metrů od ní, neviděli a ona se jim ozvat nedokázala. Bouchání do kořenu nebylo slyšet. Takže zdravím všechny cestovatele, zdarec sranec. Jak se říká, původně jsem tohle video vůbec nechtěl točit, ale je to tady. 10 000 odběratelů. To není 200 odběratelů. To není 3 000 odběratelů, to není 6 000 odběratelů. To je 10 000 odběratelů. To je ranec. Takže díky všem, co se k tomu přičinili, co mi dali odběr, kdo jste mi nedali odběr, tak dávejte teď hned, dávejte zvonečky. Kdo mě nesleduje na Instagramu, tak se nainstalujte Instagram, sledujte mě i tam. Na všech sociálních sítích mě najdete stejně. Vítkův cestopis. Super, super, za poslední 2 měsíce jsem nabral asi 9 000 odběratelů, což je slušný číslo. Ale samozřejmě jsem pořád ještě na začátku cesty, takže budu rád za jakoukoliv propagaci, pokračujeme dál. Další meta je 50 000. Nebudem žádný troškaři, ne? Abych vás informoval, co se teda bude dít na tomhle kanále, kam pokračuju, moje cesta kam pokračuje. Momentálně jako pokračuju úplně do prdele, jak můžete vidět. Každopádně tady celkem pěkně, jediný co je špatný, že mi dochází pivo. Ale nevím no, je to celkem bídné. Každopádně momentálně valím do Mendozy, pak se vracím do Chile. Letím ještě na sever Patagonie. Následně bych chtěl navštívit tu vesnici, kde ten německý doktor znásilňoval děti, jak už jsem zmiňoval. Takže tak. To jsou moje prozatímní plány kratší. A do budoucna mám dost zajímavý plány, které si myslím, že by vás mohly dost zajímat. Mě taky, ale nebudu vám je říkat, protože pak by to nebylo napínavý, ne? Co vám můžu sdělit, takže určitě se chci vrátit letos do Venezuely, udělat tam nějakou seriózní novinářskou činnost. Sám jsem zvědavý, jaký to bude. Takže to si myslím, že celkem může být zajímavý. Vlastně teď 12. května už mi přiletí nová technika, takže nebude tady ta rozmazaná kamera a celkově myslím, že se bude na co těšit. Díky všem za všechny příspěvky, nebo ať mě podporujete jakýmkoliv způsobem, slovním i finančním. Koho bych chtěl vyzvihnout, tak to je Luboš Pravda. Luboš Pravda! Luboš Pravda! Protože Luboš Pravda mi poslal jako první peníze na můj eurovej slovenský účet. Takže to je super salašník, viď? Já si z vás dělám prdel. A vy mi tady ze Slováku a oni mi poslali prachy. Jsem něco jako Fico. Super. Obecně si nejvíc vážím podporu od salašníků. Dalšího, koho bych chtěl vyzvednout, tak je youtuber Cocík, který doplnil půl na techniku. Což jsem čuměl. I jsem četl, že mě promoval, takže já ho taky promluvu, tady někdy uvidíte jeho kanál. Někde tady. Protože je to borec. Já jsem teda viděl jenom jeho pár videí, každopádně je to takový sympatický, zajímavý, inteligentní týpek, který spíš se je po Číně, je to takový větší duchna než já, ale je slušnější. Ale jeho videa jsou zajímavý, už ho tady víc lidí promovalo v komentářích, ale teď ho promluvím já osobně. Určitě doporučuji, určitě mu dejte odběr a zvoneček, bude rád. A díky moc za tvůj příspěvek. To se jen tak nevidí. Jsi v podstatě moje konkurence, myslím, že máš víc odběratelů než já, ale já tě brzo jako předhoním, ale neber si to nějak osobně, jako já jsem prostě o něco lepší, no. Ale jsi taky dobrý, ještě vydržíš podle mě tak 20 let. Tak to bychom měli tohle, další co je super na Patreonu, už mám asi 27 lidí, většinou jsou to dolaroví dárci, ale líbí se mi to, už jsem vám tam taky dal pár věcí, které nikdo jiný nevidí a budu se s ním snažit nějak pracovat a do budoucna tam ukazovat. Nebo abyste s toho něco měli, takže kdo není na Patreonu, tak tam se přihlašte, uvidíte tam kozy, dáte dolar, uvidíte kozy. Což není špatný.
Takže tak, další věc. Asi jste si všimli, že jsem smazal z kanálu některé videa. Vy, co jste tady noví, tak jste si bohužel nemohli vidět, díky, což je škoda pro vás, ale bohužel je to všechno kvůli jednomu konfidentovi. Já až přijedu do Čech, tak ho asi umlátím travel biblí, nebo nevím. Chtěl jsem ho první rozsekat mačetou a zakopat na zahradě, jenže já nemám zahradu. Jestli máte někdo zahradu, napište do komentářů, nebudu vás tím zatěžovat, každopádně jsem tu... Nemůžu tady riskovat, že kvůli pár debilům prostě mi budou furt blokovat videa a nebudu moc nahrávat videa a tak. Takže radši to budu volit takovouhle cestou, že si tu budu budovat nějakou komunitu, která bude v rámci možností normálně psychicky narušená. A ne, aby tady na mě koukali prostě nějaký dementi, kdo tomu je, on je svetovaný a sdílej to dalším dementům a ty to budou nahlašovat. Tady jako samozřejmě se bere zábava, všechno je otevřený, ale je to hlavně o cestování a ne o tom, že se mi někdo tady bude koukat kvůli tomu, že jsem svetovaný, i když nejsem, anebo jsem, to je úplně jedno. Takže tak, to je k tomuhle. Je mi to líto, ale je tady takovýhle opatření, jsem udělal. A já myslím, že to pochopíte. Tyhle věci, udělal jsem ten účet na D-Life TV, dávám to tady dolů do popisku. Dá se tam přihlásit, vlastně zaregistrovat jenom pomocí, když máte channel na kanál, účet na YouTube nebo na Facebooku. Tak to jen propojíte a uděláte tam účet a tam mě můžete sledovat. A když budu mít 200 sledujících, tak bych tam měl nahrávat videa a tam není cenzura. Já jsem si tady, když jsem byl v autobuse, tak jsem si připravil nějaké věci, protože kvůli tady těm opatřením tento kanál bude muset být více, jak se tomu říká, korektní. Tento kanál teď bude ode dneška korektní. Takže jsem si tady udělal nějaký soupis těch věcí, jak říká Rozner. Ne, já jsem si tady udělal nějaký zápisky. Takže slovo na N na tomhle kanálu ode dneška se bude, místo slovo na N se bude používat slovo uprchlík. Místo slova na S se bude používat indián od Štrbského plesa. Místo slova lesba se bude používat člověk, co líže koberec. Já jsem si to psal před dvěma dněma, jo? Takže místo slova homosexuál se bude používat slovo termokamarád. Místo slova travel blogger se bude používat velký oslí čurák. Místo slova pračurák se bude používat slovo čurák z pravěku. Místo slova kurva se bude používat slovo paní, co neudrží nohy u sebe, anebo můžeme použít termín medvědice s širokým kaňonem. Místo slova feťák se bude používat slovo, nebo sousloví, student chemie. Necháme projet tady ten kamion, nebo já ho zkusím pole stopnout. Místo slova Tomio Okamura, nebo jména Tomio Okamura, se bude používat čínský prase. Místo slova bača se bude používat vábič ovcí. Místo slova komunista se bude používat smutný debil. A tím to zatím končí, když tak vám přidám potom další. Budu rád, když to budete používat i v komentářích. Buďte prosím v komentářích slušní. Protože přece YouTube je taková platforma, kde musíme být trošku tolerantní a slušný. Takže tak, pak tu mám poznamenaný ten D-Life TV. Prosím, potřebuji tam 200 lidí, abych tam se platí nějakýma klingonama, já nevím, ale je to alternativa, kdybych mohl nahrát videa s paní a tak. Oni nejsou něčím závadný, ale prostě lidi jsou dementi. A já to tady nehodlám riskovat. Potom jsem i na Twitchi, tak možná do budoucna budou streamy, protože budu mít kameru, která by měla streamovat, plus telefon, který uvidíme, no. Myslím, že bych mohl začít dělat streamy, pokud vás to bude bavit. Poslední stream na YouTube měl celkem úspěch, 250 lidí na to koukalo, bohužel je smazaný. To je další věc, příští Ask bude probíhat právě že formou streamu 13. května. Budu tam odpovídat na otázky, které mám jakože sepsaný, plus vy budete moct normálně online psát. Přišlo mi to jako zajímavý takováhle varianta. Takže to zkusíme poprvé. 13. května, myslím, že v 6 hodin. Tuším, že je totiž 13. května hokej, takže po hokej bych to tak udělal. Co vy? Co vy na to? Napište do komentářů, jestli to je dobrý. To mi tak napadlo. A pak tu mám ještě napsanou Venezuelu, jelikož se tam chci vrátit, tak jak už jsem předesílal, že jsem schopný tam zajistit vám dovolenou. Takže to platí, už mi někdo psal, ale uvidíme, jak se to dohodne, kdyby prostě vás bylo třeba pár lidí. Samozřejmě musíte mít nějaký prachy, nejsem charitativní dovolená, ale jsem schopný tam zajistit prostě, že bychom jeli k moři na kapibary do Ant, anebo klidně, jestli chcete Islac Margaritu a Salto Angel a tohle. To je kurva drahý,
Islas Margarita není drahá, ale podle mě to není zajímavý, jenom to je zajímavý, že tam dřív jezdili gringoši. To je všechno jenom o domluvě, to se můžeme domluvit. Já mám teď plány velmi zajímavý, ale to je jedno, o tom zase potom. Technika bude, takže tím jsem tak shrnul všechno. Co dál bych vám ještě chtěl říct, je vás tady hodně odběratelů, takže jsem řekl, prosíte o titulky, titulky budu dělat samozřejmě, když na to lidi koukají, tak budu dělat titulky, se snažit. Je to sraní, ale já kvůli vám to udělám. Titulky jsou jedna věc a potom jste chtěli rozhovory s místníma, tak se taky budu snažit víc takhle dělat rozhovory s místníma. A když máte něco, co byste prostě chtěli vyloženě, abych natáčel, nebo někoho zajímá, já nevím, vole, mašinky, nebo někoho zajímá prostě, jak někdo sere na ulici, to nemůžu točit zrovna, nebo můžu, ale prostě klidně napište, co byste takhle chtěli, něco normálního a já se budu snažit to zapojit tady do toho programu. Co jsem si ještě vzpomněl? Jo, k těm darům. Super, jo. Vůbec jsem nečekal, že to až takhle mi pošlete tolik darů. Já jenom jsem si teď uvědomil, že jsem asi před 14 dněma jsem paní poslal polovinu výdělku z toho ze všech loukost typu paní, takže kdo na to koukal bez adbloku, tak jste pomohli jedné dominikánské rodině. Protože furt se ptáte na paní, na paní. No, na paní. No, paní no es el viento, no. Paní no es trabajadora. Paní es paní, paní no es el viento ni trabajadora. Tú necesitas tú mismo limpiar tu habitación, pues tiene todo muy tirado ahí. Y tiene cosas que se pueden perder fácil. Mira ya el ejemplo, ya perdiste la cosa. Sí, es muy pequeña, no sé. ¿Tú no has limpiado esa habitación desde que tú estás ahí? Teď jsem poslal $100 jedný dominikánský, venezuelský, jako paní, ale neschopná, ale neumí emigrovat, tak jí musíme posílat na to prachy, tak jsem jí poslal $100, aby držela už hubu a emigrovala. Jenom abyste věděli prostě, karma nám to jednou vrátí, prostě budeme ty peníze posílat sem a tam a tam. A na konci z nás stejně zbyde ze všech úplně stejný hovno. Prostě stejně tady to, jak vidíte tuhle pustinu, tak to z nás zbyde takovýhle prach. Takže prostě stejně, pokud máte prachu 3 prdele, vám 50-60, stejně nikam cestovat nechcete, a když jo, tak tam dostanete infarkt, tak to radši rozposílejte na charitu nebo mě. Ne. Snad jsem shrnul tak nějak všechno. Všechno jsem to udělal v jednom cukuletu, což je celkem slušný, ne? Umím docela dobře takhle mluvit, aspoň mi to přišlo. Určitě jsem na něco zapomněl, proto jsem si to tu takhle sepsal. Jo, ještě, co tu mám ještě napsáno. O tom streamu jsem vám řekl. VIP boží skupina, kdo tam ještě nejste. Nic se tam neděje, ale můžete tam každý jít. Je to VIP boží skupina na Vítku v cestopis, dám ji tady do popisku. A moje myšlenka je taková, že do budoucna bychom tam mohli třeba domluvat nějaký, já nevím, srazy, nebo vy byste se tam mohli domluvat cestování, nebo sdílet nějaké zajímavé věci mezi sebou. Je to jako skupina pro vás ode mě. Já se tam nebudu moc angažovat, samozřejmě třeba budu. Ale je to prostě něco jako nová komunita, protože myslím, že do budoucna se tu vybuduje něco jako prostě komunita kolem tady mýho kanálu. Vítkův cestopis nějakých normálních lidí, co cestují doopravdy a ne co prostě pro ně je hlavní cestování, aby měli co nejvíc lajků na Instagramu. Pro mě to je taky hlavní, dejte mi tam nějaký lajky, ale to se mi hlavně líbí díky tomu, aspoň si myslím, že mě kvůli tomu máte rádi, že jsem prostě normální, upřímný týpek, co dělá věci tak, jak je dělá. A nejsem prostě žádný pičus jako většina tady těch travel blogerů, který prostě vyfotit si prdelovole na Bali a pohonit si tam na hostelu. To je hrozný, oni breče na tom Instagramu úplně o lajky. Podívej se na moje fotečky, prosím, dáš mi tam, budeš mě sledovat. Já jsem prostě si založil Instagram čistě z prdele. A teď mi tam sleduje čím dál tím víc lidí, ale vůbec jsem nedělal žádný takovýhle pičoviny a on tam bulí, tohle takovej digitramp tam bulí. Vždycky ti dá pod fotku. Prosím, podívej se na moje fotky, sleduje tě, pak si ten odběr zruší, nesleduje tě. A zase znova tam dáš fotku a on zase, prosím, podívej se na moje fotky, prosím. Piču se to, vole. No a takhle to prostě chodí. Tady dneska je cestování o tom, aby si vycestoval co nejvíc lajků. Ty vole, podívej na tenhle bus. Co tenhle, zkusíme ho? Nechce mě. No dneska prostě většina lidí cestuje pro lajky. Ještě co, asi znáte, možná neznáte kanál
Myslím, že se to jmenuje Život v dodávce. Tak to je takový sympatický pár, úplně v pohodě lidi mi přijdou. První jsem si říkal, co to je za smradlavý hippíky, ale když jsem je viděl pár videí, určitě to dělají, co se týče střihu, líp jak já. Ale celkově jsou to úplně normální, příjemný lidi. Žádný prostě travel pičusové, takže tady to dám taky, ale podporuju všechny, nejsem žádný. Taky hejtuju hodně lidí, ale zároveň podporuju to, co si myslím, že je dobrý, takže další kanál, krom co cíká, je toto. No a já nevím, co budu dělat, už bych chtěl jít pryč, protože mi dochází pivko. Super, už to nějak zakončíme, ne, je to hrozně dojemný, 10 000 odběratelů, smekám klobouk před váma, že jste si mě našli, je to pro vás určitě hodně dobrý. Já myslím, že jo. A zatím prostě vím, že budu pokračovat, mám plánu dost. Co se týče peněz na techniku, budu rád, jako co mi to pošlete, ale teď už končím s nějakým větším žebráním, potom budu řešit dron, ale to až později. Uvidíme, pokud se vám to bude líbit, tak přece potom mě nějak oceníte. Teď jsme teď teprve začíná pořádná show, jako. Takže jo, mějte se hezky, dělejte, co vás baví, vůbec si nemyslím, že by člověk musel cestovat, pokud vás baví prostě něco jiného, třeba já nevím, kopat třeba příkop, nebo kopat do lidí, nebo něco, tak to dělejte, pokud vás baví malovat, tak malujte, mě baví prostě takhle sedět u silnice, jak čurák, já jsem vlastně taková kurva. Další věc, ještě když jsme takhle u toho, že spousta lidí, že by chtělo mít život jako já, tak to vůbec není pardel. Já za prvý jsem depresivní člověk, neurotický člověk, to je jedna věc. Ale druhá věc, prostě není pro každého takhle sedět na ulici půl dne. Spal jsem dneska tady prostě ve křoví. Mě to jako nevadí, ale někomu by to vadilo. Prostě není to zase úplný med. Možná to na těch videích tak vypadá, každopádně. Prostě je to takzvaný, vole, takový slovo, který bych nikdy neřekl, vystoupení z komfortní zóny je největší píčovina, vůbec nevím, co je to komfortní zóna, ale chápete mě, ne? Že to možná hezky vypadá takhle žít, ale není to hezký. Nemám, vole, si večer ke komu přitulit. Mám, vole, jedný plechovce. Protože plišáka jsem nechal v Chile, no. Jste si stáhli moji knihu z nuly na milion. Ta kniha je opravdu skvělá. Dal jsem do ní to nejlepší, co jsem se naučil při budování více než 30 milionového online podnikání. Teď ji máte ve své e-mailové schránce. A já mám pro vás jednu otázku. Chcete i papírový výtisk a k tomu pracovní sešit, myšlenkovou mapu a online trénink z nuly na milion? Pokud ano, tak vám to dám všechno zdarma. Pošlu vám papírový výtisk zdarma na vaši adresu. Mám jednu jedinou podmínku. Pojďte si zažít v praxi můj mentoring klub placen za svou existenci. První měsíc jsem zaplatil za vás, takže se nemusíte ničeho bát. Dobře, zajedu do Maroka, tam se vyfotím z travel biblí a teď udělám přednášku. Dobře, zaletím si na Bali a teď vám o tom nabídnu 1000 přednášek. Nevím, ale já vám udělám takovou přednášku, že se z toho poserete. Ne, chápete mě, ne? Možná ne, možná jo. Já myslím, že trošku jo. Pokud máte aspoň nějaký intelekt. Heleč, jsme na 18 minutách. To je hodně slušný, takovýhle kecanda. Já myslím, že už to stačí. Mám vás rád. A určitě se s někým z vás rád potkám, s někým ne. Obecně já jsem asociál. A moc lidí jako nemusím, to už víte, tuhle takže běžte do prdele. Já, kámo, fakt netuším, co mám dělat s týpkem, co tím měl přinést peníze a ztratil klíče odbytu, protože, kámo, já fakt nejsem, kámo, ošetřovatel, kámo, v nějakých retardních ústavech a, kámo, tady s tou situací si nedokážu prostě poradit, kámo, nedokážu, protože, kámo, já prostě nedokážu jakoby bojovat se retardama, kámo, všeho druhu, který se začnou valit všude, jakmile vydáš nějaký pochcaný videoklip prostě na YouTube, kámo. Ten úplně přitahuje tady ty kripli, víš co, ze všech stran koutů republiky, kámo, všichni se spojí, kámo, přiběhne za tebou desetiletý týpek, že kvůli tebe utek z domova a hned za minutu ho zlob balibenga, víš co, a říkáš, ty píče, teď jim řekni ten super příběh o tom, jak si kvůli mě utek z domova, a já ti říkám, kámo, jestli kvůli mě ještě uteč podruhý z domova, tak ti sejmu, kámo, takový způsob,
Ale jako tady díl nedostaneš, takže prostě kámo, nevím, můžeš začít šetřit, no, nebo já nevím. Já jsem sbírat flašky od piva, veď, a až jich budu mít 158 tisíc, tak co jako, si natočím videoklip. Udělám si třeba taky maturu, pak vyrazím někam, někam na túru. Víte, že to učení je učení, kdo pak to z vás ocení? Neměla jsem ještě žádnýho kluka, ve škole mi občas kluka zapuká. Víte, přece to je trápení, kdo pak to z vás ocení? Pičo, zapadá slunko. Podívejte, jde to sem někde na autě. Kurva.